Dobrá bugira! Váží podle mě, ale. Dobrý. Je to šestka na to. Tak, jo. To bylo vlastně tady to. Tak kde to nezisku, víš, kde to tam přijde dva? Pará, a když se tam se pará, to se je už patrně. Jo? Takhle zvednete, jak toto neví, ale jim ne, tak mu to tam na tom chodem. Na průdku výrobky, tam to kolonka byl, že? Jo, jo, je to možná. Co? Ne, tam bude chodem nějaký a na tom se zastavuje. A nebo i 27. Jo, 27. Jo, jo, je i 27. To je staré, že nebo nový? Ano, tady to je 27. Ale tak jo, tak ale rifle jsou černé, tak to není tolik vidět.